17. rozmnožovací sezóně leguánů kubánských u nás máme dvě snůšky od obou samiček, které jsou v téhle té části toho velikánského terária. Tady jsou mláďátka, která se vylíhla včera. Zkusíme se podívat, to bude dobrodružný. Vzal jsem si jedno na změření a vážení. Mělo by mít kolem 50 gramů. 50,3 gramů. Na tom mláďátku je krásně vidět temenní oko. Je tady ta světlá šupinka, kterou používají leguáni k měření intenzity světla. Měříme u plazů zvlášť délku těla a délku ocásku. Tělo je 10,2 cm. Musím hodně opatrně při tom měření, protože mláďátko má žloutkový váček v bříšku, je jako kdyby bylo čerstvě napapané, nesmím ho tady příliš zhmoždit. A ocásek 19,8 cm. A u takových svižných mláďat si vždycky pomáhám tím, že ukládám jednu nádobu do druhé, kdyby náhodou uteklo, tak abych ho tady nemusel honit v líhni a nezpůsobil mu nějakou újmu. V té bezpečí líhně, v té vysoké vlhkosti, teplotě a v temnotě vydrží zhruba 2-3 dny a po tuto dobu právě vstřebávají žloutkový váček, potom půjdou normálně do terária a začneme je krmit.